Dámy a pánové, vítám vás zpátky u hry Team Fortress 2, a to sice u halloweenského updateu Scream Fortress. O co se jedná? Jedná se o to, že nám zase nastal Halloween a jako vždycky, to už je taková tradice, by se dalo říct, už nějakým čtvrtým rokem, Valve vypustilo nový mapy, dokonce dvě, většinou byla jedna, čili dvě mapy v rozdílných herních režimech, můžu to tak říct. Jedno je King of the Hill, druhý je Man vs. Machine, nebo bych měl říct Man vs. Zombies, ale nebudu spoilerovat moc. Už jsem řekl víc, než jsem měl. O co se jedná, dvě nové mapy společně jako s hromadou halloweenských předmětů, klasika. Takže se teda půjdeme podívat na to, na první mapu, což je onen King of the Hill. Je to samozřejmě jako vždycky, Valve vzalo jednu ze svých oblíbených map a předělalo to do halloweenského hávu, by se dalo říct. První, tuším, že také předělaná mapa byla mapa Harvest, kde se začaly objevovat duchové, jako taková jako speciální jakoby věc, nebo nějaký nepřítel, by se dalo říct. Předělali Valve mapu Mountain Laboratory, což bylo předěláno na Man Mansion, kde se začal objevovat bezhlavý jezdec, Horseless Headless Horseman. A minulý rok, už to bude rok, jo. Minulý rok to byl viadukt, který předělali na Aiadukt, kde se spawnuje Monoculus, což je ono ztracené Demomanovo oko, které mu vzala knížka Bombinomicon. Už je to rok a stále to neumím vyslovit. Úžasný. No a o co se jedná? Tohle, jestli si... Možná už jsem to říkal. Je to Lakeside, teda je halloweensky předělaný, je hodně předělaný. Původně, když jsem viděl screenshoty, tak jsem nevěřil tomu, že to je Lakeside, protože tohle mi vůbec nepřipomíná moji milovanou egyptskou mapu. Je předělaná, sice ne tolik, ale velký změny tu jsou. Třeba tady klasicky v Lakesidu je tady jaksi voda, že jo, na uhašení, do které hráči často skáčou nebo se skrývají. A teď je tady jaksi bezená propast. Já půjdu radši od okraje, protože tuším, že se za mnou něco objeví a srčí mě dolů. Taková paranoia, by se dalo už říct. Tak, a co se... A jaká je teda největší změna? Na předělaném Lakesidu se spawnuje Merasmus, což je strašlivý kouzelník. Kdybych to měl říct, aby... No, řeknu to. Prakticky vzato je to Soldierův bývalý spolubydlící. Je to onen kouzelník, který může za to, že Demoman ztratil oko. A jaký je teda příběh? Merasmus se objevil už několikrát, dalo by se říci, v historii Team Fortressu. První zmínka byla totiž byla o něm v roce 2010, kdy se o Vánocích zpřístupnil středověký mod. A ona cesta časem našich 9 hrdinů do tohoto prostředí bylo vysvětleno tím, že Soldier naštval čaroděje. Pak minulý rok byl odhalen vlastně ten čaroděj Merasmus. Jak jsem říkal, minulý rok vzal Demomanovo oko, Soldier ho znovu naštval a jaksi vypustil na nás Monokula. A teď by se dalo říct, Soldier zdevastoval Merasmův domov úplně. Tuším, že ho zaneřádil tak, že začali v něm žít mývalové.
A protože všichni mývalové z celého okolí se tam seběhli a žili tam, tak mu je nějakási správní rada ono města nařídila, aby s tím domem nic nedělal a nechal ho tak, jak je. A že se musí odstěhovat prostě ze svého krásného strašidelného hradu. Takže Merazu se naštval, převtěl se do své, dalo by se říci, duchařské podoby, do své daleko strašidelnější podoby. A když se tak stalo, Soldier ho považoval za mrtvého, takže spalil jeho původní tělo. A Merazmus není zrovna Soldierovým jednání nadšenej, čili nás chce teďka momentálně všechny zabít. Jakoby se tohle už několik setkrát nestalo, že? No, já bych měl co povídat. No nic, tak se vrátím. Takže na této mapě se spawnuje Merazmus. Merazmus je, myslím, že těžší na porazení než Monokulus, to určitě. Má několik útoků a většinou to v sobě zahrnuje bomby a zápalná kouzla a tak dále. Je hodně nepříjemný a oba týmy musí spolupracovat, aby ho zabili, protože, řeknu to takhle, stačí jeden troll, který bude pobíhat kolem a zabíjet druhý tým, který se bude snažit zabít Merazma a nevyjde vám to. Čili si to musíte hodně ohlídat. Merazmus ovládá Bombinomikon, neřekl jsem to správně podle mýho. Což znamená, že pobíhá kolem, jakoby taková, jakoby standardní jeho útok je, že pobíhá kolem a hází občas bomby a mlátí vaše spoluhráče, nebo bohužel i vás, když se vás vyhlídne svojí holí, což vám usekne hlavu, nevím, jak to funguje, neptejte se. Druhý útok je zápalný, čili všechny vaše přátelé i nepřátelé vyzvedne vysoko do vzduchu a přitom vás zapálí, takže pokud vás nezabije cestou nahoru oheň, zabije vás pád. Když jste hodně šťastní, tak dopadnete a můžete jít hledat lékárničku. Pak je jeho dalším útokem to, že se tamhle na ten prostřední point transportne a provádí tady velice, jak dal by se říci, má Bombinomikon a vyhazuje prostě z nebe prší bomby. Takhle by se to dalo říct. A opravdu je lepší se někam schovat a počkat, než to přejde. Jeho na druhou stranu při předvádění těchto větších kouzel by se dalo říct, jak si ze sebe sundává štít, čili všechno, co do něj jde, nemusíte vypálit zrovna krytky, ale všechno, co do něj jde, tak je jako krytka. Když třeba jakoby nechává pršet bomby, tak je daleko víc zranitelnější. Nebo pokud se tady prochází kolem, tak může někoho proměnit, jakoby jeho hlavu může proměnit na velkou bombu. A když se onen proměněný spoluhráč nebo vy stane tou bombou, tak musíte k němu přiběhnout, pokud nechcete umřít nebo ztratit hodně HPček. A ono ho to omráčí a sundá mu to ten štít. Čili je to takový protiútok, by se dalo říct. Merazmus tím ochutná svoji vlastní medicínu, by se dalo říct. Merazmus je hodně těžký, ale naštěstí jsme ho porazili. Achievement za ním sice nemám, protože ho porazili moji spoluhráči. Jedna rada, nejvíc účinnější na něj jsou podle mýho a podle názoru prakticky všech spájové. To nevím, kolik dává damage spájové přesně, ale když jsme ho zabili, tak já jsem hrál za snipera a měl jsem Huntsmana, čili luk a šíp. Ten dává neuvěřitelně mnoho damage. Na jeden hit
Čili na jeden zásah tuším, že jsem dával klasicky přes 600 damage. Do hlavy to bylo přes 1000. Což je hodně dobrý, pokud ho chcete hodně rychle to sundat. Tak. A co je ještě zajímavost na této mapě, než se posuneme dál, je tohle. Kdykoliv někdo zabere point, já ho teďka zaberu rychle, tak se bude losovat, dal by se říci, z kola štěstí i neštěstí. Merasmus má kouzelné kartičky a bude se losovat. A všichni... A všichni... Pokud někdo zabere point, losuje se z kartiček. Na kartičkách jsou různé schopnosti a tak dále. Já se teda přehodím do druhého týmu. A... Zaberu to znova, abyste věděli, že se to pokaždý... Onen efektech karet má... Jakoby dopadá, jako má... Tento efekt má efekt na oba dva týmy. Čili když třeba někdo zabere point a je ta Eber Charge, tak mají oba dva ty týmy Eber Charge. Na stejnou dobu. Čili prakticky v tu chvíli nemůže dělat nikdo prakticky nic. Protože všichni jsou nezranitelní. Tyhle ty kartičky se ještě na kritky. Jsou tam kritky, tuším, že... Špatná karta je, že začnete třeba hořet. A pak jsou takový zábavný, třeba vysoké skoky, šílená rychlost, no... Mám štěstí. Magic. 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 Eber Charge is magic. Divil bych se, kdyby ne. No... A jsou tam i takový zábavný, třeba že všem se zvětší hlava nebo zmenší hlava, vysoká rychlost, obrovský skoky, což je hodně dobrý, protože je tady přiděláno hodně vysokých míst, třeba tamhle to. Na normálních mapách by se tam nedalo dostat, protože už by tady byl skybox. Můžete se dostat na hodně vysoký místa a můžete tam tak zlepšit svoji strategii buď proti druhému týmu, anebo proti Merasmovi, což je na téhle mapě, dalo by se říct si přednost, protože všichni chtějí jeho headku, že ano, kterou můžete vidět tamhle. Já vám ji vlastně můžu ukázat, protože jsem ji nakonec dostal. A asi se tím přesuneme k halloweenským itemům. Čili... Já mám tady, jak si můžete jo, tohle ještě přeskočíme. Tak, a nebo u něj rovnou zůstaneme. Tady, to je ona, to je prakticky lepka, kterou nosí Merasmus. Vím, nevypadá zrovna dvakrát slavně, ale jako důkaz toho, že jsem toho kouzelnického bastarda dostal, tak to stačí podle mýho. A... Můžeme se teda ještě podívat sem, do obchodu. Těch itemů je hodně velká spousta. U některých je mi hodně líto, že nejsou přes rok, protože většinou je to... Třeba tohle se mi hodně líbí. To je přes rok celý. Hodně se mi tenhle ten... Společně s tou mojí lepkou by to vypadalo jako smrtka, to by bylo úžasný. Tahle ta kápě se mi hrozně líbí. Některý jsou bohužel... Jenom na Halloween je tady, jak si můžete všimnout, jako byl Lunicorn a Robobro, tak oni, jak jsem říkal, nastává doba Halloween, nastává doba Team Fortress Escape petů. Tohle je, schválně, jestli to poznáte, ano, správně, je to nazváno neznámý opičí kosmonaut, monkeynaut. Ano, je to Poopy Joe, který zemřel při startu rakety v Doomsday. Oplakáváme ho do dneška. Další je tady třeba tady ten malinký duch, který za vám bude taky lítat. A nebo tady balónek. Tyhle jsou, jak jsem říkal, Halloween, omezený Halloweenem. Tohle není. Je to vlastně
obrovský čarodějnický klobrc. Pro všechny klasy. Tohle je, taky není. Je to takový, dalo by si říci. Připomíná mi to takový ty, jak se tomu říká. Takový to tetování, který je jakoby na té látce průhledný. Teď nevím, na tom si, teď nevím, jak se to přesně, jak se tomu přesně říká. Tady taky, to je vlastně druhý díl k tomuhle. Tohle se mi líbí, to je dobrý nápad, takovej, dalo by se říci, voodoo, převlek pro spáje. Tohle se mi hodně líbilo. Co se mi líbilo, tak tohle bylo ve workshopu a tuším, že to předělali až Valve, a myslím, že mně se to hodí, je, ona je bílá, když to má, hezký, Hedvika. A Sir Hootsalot. Tak tam byl prostě jenom vystřižený z nějakého obrázku v malování sniper a na rameni měl jakoby hodně špatně nakreslenou tu sovu a vedle toho byly zase nějaký obrázky sov a Valve podle toho udělalo tohle. Čili je to tak trošku předělaný. Něco podobného bylo, jestli víte, u takového toho náhradního voka na tý, na tom papírku, jak má Demoman. Tohle je tak hezký lucerna pro všechny. U tohle itemu je mi líto, že to je jenom na Halloween, protože podle mýho je to hodně hezký item pro Pyra, mozek. Nevím, proč to není. Když si to vezmete, tak vy máte ještě toho, počkejte, já vám ho najdu. Tohle. Kde to bylo? Ještě dál? Tady. Tohle by mělo podle mýho být spíš halloweenský. Tenhle ten, to už je starší item, to tuším, že bylo minulej rok na Halloween, tuším, že to vyšlo. A Paritions Aspect. Nevím, mně by se hodně líbil tohle. Zipperface, pak tady lepky, to zase celý rok jsou vidět. A tady to, to je na Halloween, prakticky je to páteř s lepkou na konci. A tohle je něco jako, to má být jakoby v uvozovkách parodie na vymítače duchů různé. Co jsem si všimnul, tak ten kříž je udělaný vlastně ze zlatých, nevím, jestli to bude dobře vidět na videu, ale ze zlatých jaksi napodobenin Spájova klasického nože, který jsou překřížený. Hezký nápad. A určitě se ptáte, pro koho je tohle? Baletní sukínka. Ano, je to pro Heavyho. Správně. Co mě hodně pobavilo, tak je to něco jako set. Tenhle rok nepřinesl žádný nový jakoby sety, jako byly minulý rok, kdy každá klasa dostala, ale Heavy dostal nevím, co to Valve popadlo, ale je to prostě úžasný tohle. Heavy dostal set baletní, má tuhle tu tiáru, tuhle tu korunku, pak má křidílka, takovýhle. Jo, je tady. Pak má takovýhle křidílka a tu baletní sukínku. A teď nevím, jestli je to, musíte mít na to všechny itemy, anebo jenom stačí jeden. Když máte ten jeden, tak se změní jakoby Heavy ohlášky. Něco podobného, jak má, když máte ten robotický převlek pro Soldiera, kdy říká píp, půp a tak dále, tak tady Heavy začne říkat něco třeba ve stylu Heavy je hezká princezna, nebo učesejte mi mé krásné vlasy, česejte, a tak dále. Čili je to něco úžasného. Tohle je taková
jak se to jmenuje? Executioner. Executioner. No, řekl jsem to správně. Katovská kukla. Také se mi líbí. Stejně, posuneme se dál teda, stejně jako u Meet the Pyro, padají tyhle ty předměty. Různý nesmyslný předměty, které se nedají nějak na sebe navlézt, jak byste chtěli na sebe navlíct zpívající rybu, že ano. Ale můžete je zkombinovat. Těch itemů je asi celkem kolik? 7? Ne, 7 jich je potřeba, je 6 druhů nebo něco takového. Tak, Pile of Curses. Tady. Tohle se zkombinuje a vznikne to z toho taková ta hromádka prachu, jako vzniká při Meet the Pyro updateu. A co z ní můžete dostat? Můžete z ní dostat buď halloweenskou krabici, a pro kterou si musíte koupit klíč v obchodě. Klasika. A nebo, a to je, má být prý častější, prokletá duše. Což znamená, že vypadá to takhle, a když je to postranní předmět, vypadá to takhle, je to Halloweenem omezené, anebo úplňkem, a pokud to máte, tak váš charakter vypadá jako zombie. Já to tady vyčistím, abyste viděli přesně. Já mám jenom pro medika, ty duše jsou pro každýho zvlášť, není to jako, že byste měli jako třeba u toho halloweenského pytlíku, že by to bylo pro všechny a měnilo by se to podle klasy. Ne, každý dostal vlastně svoji prokletou duši, já jsem dostal pro medika, takže teďka straším na všechny mapy, na které přijdu. A tyhle prokletý duše jsou ve dvou kvalitách, buď haunted, anebo normální. Věřte mi, není mezi tím žádný rozdíl. Takže použijeme tohle. Reach in. Uvidíme, co padne. Demoman. A Halloween spell Chromatic Corruption. To je taky. Takže počkat, nejdřív. Teda, co dáme? Odstraníme tohle. Oho, ten je hodně rozpadlej. Ty brďo. Hodně dobře udělaný. Hodně dobře udělaný. Jsem rád, že mi rovnou padlo to druhý. Tohle je barva, která se dá použít. Je speciální halloweenská, takže bohužel 9. listopadem 2012 zmizí a přestane fungovat. Je škoda. Ale je zvláštní, ale je tím zvláštní. Já ji mám třeba tady na Tyrant's Helm. A mám tam jakoby odstín fialové, což znamená ale, že to není jenom fialová jakoby jedna jako klasicky, ale že se to mění, jakoby stmavuje se to, zesvětluje, takže to může být chvilku naprosto kyselinově růžový a pak se vrátit zase do tmavé fialové a tak dále. A já bych, když už máme toho demomana, obarvil tohle. Jo, už to tam je. Takže se podíváme. Jo, zase fialová. Vidíte? Mění to barvu. Tady je to líp vidět, na tý Tyrant's Helm to moc vidět není, protože ty místa na ní jsou malo vidět. Nevím. Měli by to takhle nechat, podle mýho. Protože proč Hergot ne? Mně se tenhle ten nápad těch měnících barev líbí a kdyby to bylo opravdu jenom jakoby... Kdyby to bylo jakoby opravdu vzácný předmět, tak by to bylo hodně dobrý. Nevím, proč to nechtějí nechat. Nevím. A to by bylo asi všechno. Ještě něco podobného je, taky podobný jakoby barvy, ale ty lahvičky se dají použít na zbraně. Třeba
existuje, padá lektvar, když ho použijete na plamenomet, tak plameny se změní v zelený. A zase je to omezený pouze na Halloween. Mně to přijde jako strašná škoda, protože když už člověk tyhle ty itemy má, teda ty jakoby nabarvený, tohle to ne, to je klasická, tak proč Hergot ne, proč to také nenechat? A nebo to nechat na těch zbraních, aby se to obarvovalo, když je Halloween nebo úplněk. Proč to také vyhazovat? No nic. A tak se teda, a blížíme se teda ke konci a podíváme se teda na tu Man versus Machine mapu halloweenskou. V rámci halloweenského updateu vyšla nová mapa Man versus Machine. Tato mapa má jenom jedno kolo, by se dalo říct, jednu vlnu. Ta vlna se jmenuje Wave 666, což je vlna 666. A nemenuje se vlna 666 jen tak pro nic za nic. Protože vašich nepřátel je 666 v této jedné vlně. Když jsem se poprvé, máte, jak tady dole si můžete všimnout, máte 4000 dolarů ze začátku. Já jsem si říkal, jupí, 4000 a pak jsem se podíval nahoru. Na ten seznam všech nepřátel, na ten počet tanků, gigantů, skautů, pyrů a to všechno v jedné vlně. A to všechno ještě podporovaný snajprama a spájema. Jako by to nebylo, nemohlo být ještě horší. Já vám ukážu, jak to tady vypadá. Těch nepřátel na vás hned ze začátku vyběhne hrozná spousta. A jak už jsem spoileroval předtím, je to předělaný, čili místo klasických robotů na vás vyběhnou zombíci, kterýma se můžete díky těm prokletým duším stát. Ups, au, jsem si zlomil kotník. Poprvé, když jsem to také zkoušel na singleplayerovém serveru, a jak jsem to odstartoval, tak můj počítač začal neuvěřitelně lagovat. A nebylo to internetovým připojením nebo něco takového, bylo to tím, kolik jich vyběhlo. A vyběhlo jich zatraceně hodně. Líbí se mi, že tohle je taky stylizovaný a tamhle se cuká spájová ruka. No tak cukni se. No nic, no. Tak. No, proč si vůbec něco kupovat, tohle nepřežiju. No nic. Dámy a pánové, tohle by byl halloweenský update hry Team Fortress 2, neboli Scream Fortress. Dvě nové mapy. Na druhou stranu. Dvě nové mapy. Jeden nový boss. Kolo štěstí na předělaném Lakesideu. Nový Man versus Machine, který mi přijde daleko těžší, než se zdá ten nový Man versus Machine, protože přibyly dvě nové obtížnosti, než to klasický. Jedna je těžší a druhá je lehčí. A mně tohle přijde daleko těžší než předtím, protože tohle, nevím, přijde mi to daleko víc hektický, když na vás má vyběhnout celkově 666 nepřátel, z toho skoro 40 gigantů a 9 tanků k tomu. Je to něco příšerného. No nic. To by bylo asi všechno. Dámy a pánové, přeju vám veselý Halloween. Tady. Se zombíkama zamořenýho
Coal Townu a prozatím se s váma loučí Lord Skeleton a u dalších videí čus.